Vyrážíme z Modřic od Olympie na trasu do Rajhradu a zpátky přes Popovice. Celá trasa bude mít 17 km. Převážně pojedeme po pěkných asfaltových silničkách. To je pohodička, co? No jo. Tak už se dostáváme na separátní cyklostezku a tou pojedeme až do Rajhradu. 5, Greenway, 9. Všechno je to jedna cyklostezka. A jede se do kláštera na kafe. Přijíždíme do Rebešovic. Tady už jsme sjeli z asfaltky a pojedeme po takové zpevněné cestě, úplně pohodové. Krásný násep, krásná řeka. Všechno je tady krásné. A už se blížíme k klášteru, budeme tam co vyrub. Rajhradský klášter v celé své kráse, ale my jdeme na to kafe, do klášterní restaurace. Klášterní taverna, doporučuji. Tak dál pokračujeme naučnou steckou Rajhradsko až do Popovic. Jeli jsme z Obory, jsme v Popovicích, pokračujeme dál naučnou stezkou Rajhradsko. Až přejedeme tuto cestu, tak už se budeme napojovat na cyklostezku Bobrava, která nás dovede zpátky až k Soutoku. Trasu klidně můžete začít i z Popovic, se můžete přijet vlakem, zastávka se jmenuje Popovice u Rajhradu. Za mostkem přes říčku se dejte hnedka doprava na tuhle pěšinku. Ať zbytečně skončíte na druhém konci té krásné asfaltky, která fakt tomu svádí, ale tam už se nikam nedostanete. Takže tady pod most a za chvilku už budeme na cestě zpátky na Soutok. Dál vede trasa vedle železnice, trošku do kopečka, trošku po šotolině, za sucha pohoda. Tak, pěkná polňačka, občas nějaký výmol, ale už je to kousek. Zpátky na Soutoku, poslední úsek cesty od Brabce je úplně luxusní. Od zahradnictví vede krásná stezka na inliny a tady to jede samo. Tak se sem vypravte a uvidíte sami. U příštího videa se budeme zase těšit. Mějte se krásně.